Nemůžeme moudrost stále jen sbírat, musíme ji také užívat. To jsou slova římského řečníka a státníka Marca Tullia Cicera. Sledujete další díl Hry se slovy a s písmeny, kde hráči svoji moudrost jistě užívají každý všední den. Je tu Pálí vám to, dobré odpoledne a pěkné odpoledne také přeji všem vám tady u nás ve studiu. Dnešní hráči budou bojovat v tomto pořadí. Jedničkou je dnes Jitka Letalová. Její 25 let, je ze Šlapanic, je vedoucí kanceláře a má ráda četbu a koně. Dvojkou je paní Vojtěžka Naňáková, ty je 35 let, je z Nedašova, je prodavačkou a jejími hobby jsou četba, televize a sport, konkrétně lyže. A trojkou je pan David Špet, tomu je 33 let, je z Duchcova, je prodavačem a má rád rovněž sport, dále pak hudbu, počítače, cestování, křižovky a soutěže. Nezapomeňte, že přihlásit se k nám do herny můžete nejen na telefonním čísle 906 500 505, ale také pomocí SMS na čísle 900 06 50. Slečno Jitko, jdeme na to. Máte krásného koníčka, koně, o čem jiném bychom si mohli povídat. Jak dlouho se zajímáte o koně? Už od malička. Takže jezdíte a máte svého koníčka nebo? Ne, ale chtěla bych jedno. A co byste chtěla jezdit? Jsou různé druhy závodění nebo ježdění? Jenom turistické jenom nebo skákat? Ne, jenom výlety. Vyloženě pro potěšení turistika. Kdybyste si mohla pořídit vlastního koníčka, měla byste kam ho ustájit třeba? Určitě. Takže vlastně dnešní hra je samozřejmě na co jiného než na koníčka. Než na koníčka, ano. Je to někdo, kdo vám fandí? Taťka. Tak, taťka drží určitě palce určitě. A my jdeme na to. Vrhněme se do hry. Existuje jenom v originálu. Písmeno. Další. Ještě. Tělo. Ano. Práce jehly. Písmeno. Ano, je to tak. Průvodní jev prázdnin. Písmeno. Ještě. Ještě. Průvodní jev prázdnin. Ještě. Tak ještě jedno písmenko. Volno. Máte 1000 za volno. Čtvrté slovo. Základní stavební jednotka každého lesa. Písmeno. Ještě. Základní stavební strom. Jednotka každého lesa je strom. 3 minuty, 1 sekunda, 5. slovo. Nemrav. Písmeno. Ještě. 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 Nemrav. Nesvar. Podívejme se na to slůvko. Nešla. Háček. Další slovíčko. V létě z nebe nepadají. Písmeno. Ještě. V létě z nebe nepadají. Ještě. Ještě. Tak ještě dvě písmenka. Šesti. Bločky. Letošní léto to ale nevypadá, ale zatím ještě bločky nepadaly, ano. Nevhodná vlastnost pro politika. Písmeno. Ještě. Ještě.
Ještě? Nevhodná vlastnost pro politika. Naivita? Můžete zrychlit nápovědu, máte teprve sedmé slovo za sebou a minuta 51 sekund vám zbývá. Základní omáčka. Písmeno? Ještě? Ještě? Základní omáčka. Ještě? Ještě? Besamel. Besamel. Podívejme se, je tam zase S. Další slovíčko. Základ jsou žloutky s olejem. Jak? Základ jsou žloutky s olejem. Písmeno? Ještě? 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 Písmenko? Základ jsou žloutky s olejem. Ještě? Majonéza. Doporučuji zrychlit tu nápovědu. Máte před sebou ještě 5 slov a pouze 58 sekund. Má šaty na míru. Písmeno? Ještě. Další. Ještě? Má šaty na míru. Ještě? Figurína? Ano, figurína. Pospěšme dál. Zabrání vám nejen v tanci. Písmeno? Další? Ještě? Ještě? Zlomenina? Výborně, pokračujme. Letecká disciplína. Písmeno. Ještě. Další. Ještě. Další. Letecká disciplína. Ještě. Akrobacie. Tak máte ještě 8 sekund na další slovo. A tím je... Nechává se inspirovat literaturou. Další. Písmeno. Další. Ještě. Tak, bohužel, podívejme se, kdo to je. Je to ilustrátor. Tak, čas uběhl příliš rychle, vidíte. Slečna Jitka má na kontě 22 tisíc. I s touto částkou jsme tu již měli finalisty. Vidíme, jak se povedou soupeři. Tak, pálíme dál. Slečna Jitka nahrála v první hře 22 tisíc a nyní bude pálit paní Vojtěška. Paní Vojtěško, krásné, romantické jméno. Řekněte mi, máte sourozence? Ano, moc. Mají podobná jména? Zhruba, jo. A co děti? Máte děti? Pojmenu vlastně také tak? Dva syny, takže tak to nešlo. Vojtěšky nemůžu, ale nějaká další romantická jména pro chlapce? Ne. Jaroslav Tomáš. Krásná česká jména. Povězte mi, máte ráda sport, lyže, lyžování, to je takové to klasické? Anebo... Rekreační jenom. Rekreační. Tam jsou asi třeba nějaké rychlejší, kárvry, obloučky. To vůbec. Ne. Řekněte mi, na co ráda koukáte na televizi? Co ráda na sledujete? Soutěže. Na soutěže. A už jste někdy soutěžila? Už jste někdy byla v televizi? Ještě ne. Je to premiéra. Máte někoho sebou? Manžela, synové. A máte cíl, na co chcete vyhrát? Udělat si malou radost. Tak doufejme, že to vyjde, všichni budou držet palce. Zadejme paní Vojtěšce její první hádanku. Zvedali je Karel s Buškem. Písmeno. Písmeno. Zvedali je Karel Písmeno. S Buškem. Číše. S Buškem z Velhartic, ano. Potřebuje dobrou paměť. Písmeno. Písmeno.
Písmeno. Lhář. Říká se to, ano. Lolkův kamarád. Bolek. Pohádky znáte, byla to blesková odpověď. Bolek, ano, Bolek a Lolek. Ovládá štětec i pero. Písmeno. Písmeno. Ještě. Ovládá štětec i pero. Ještě. Mistr. Ano. Před ním se musíme chránit. Písmeno. Slunce. Rychlá odpověď. Jdeme na šesté slovo. Španělská vesnice. Písmeno. Ještě písmeno. Písmeno. Španělská vesnice. Další. Další. Nevím. Tak prosíme nápovědu. Je to často užívané slovo ve filmech. Další slovíčko. Dětská hračka s nejkratší životností. Písmeno. Ještě. Dětská hračka s nejkratší životností. Písmeno. Další. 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 Dětská hračka s nejkratší životností. Bubrina. Zachránila jste jedno písmeno, získáváte za ně 1000. Osmé slovo. Nejchudší boháč. Písmeno. Další. Další. Nejchudší boháč. Lakomec. Tak si počkejme. Deváté slovo je na řadě. Způsobilost vyučovat několik předmětů. Aprobace. Bez nápovědy, rovnou za 8000 pro vás. Vepřové nadité v širokém střevě. Písmeno. Ještě. Tlačenka. Ano. Geometrické těleso z ní nebude. Písmeno. Ještě. Ještě. Geometrické těleso z ní nebude. Písmeno. Další. Ještě písmeno. Země koule. Varietní a cirkusový umělec. Písmeno. Ještě písmeno. Varietní a cirkusový umělec. Písmeno. Ještě písmeno. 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 Varietní a cirkusový umělec. Eskamotér. Máte ještě 55 sekund. Před vámi je 13. předposlední slovo. Na kontě máte 630 000. Chata bohatých na teplé období. Písmeno. Ještě. Chata bohatých. Ještě. Na teplé období. Ještě. Písmeno. Další. Letohrádek.
Ano, je to tak. A ještě 33 sekund. Na poslední slovo. Forma zábavy. Písmeno. Forma zábavy. Ještě. Ještě. Tancovačka. Tancovačka je správná odpověď. 16 sekund před koncem vaší hry. Takže slečna Jitka 22 tisíc na kontě. A paní Vojtěžka má 47 tisíc. No, to už by mohla být ta malá radost, ale ještě je tu pan David, takže nepředbíhejme. Děkuji vám zatím za hru a puste prosím posledního hráče do křesla sem ke mně. I pan David má svoji šanci. Řekněte mi, pane Davide, 33 let, Kristova léta, říká se, že jsou kritická, jak je pocitujete vy? V pohodě. V pohodě. Doufejme, že i dnes to tady bude v pohodě, že třeba to vyjde. Máte rád sport, hudbu. Jakou hudbu máte rád? Vy sám třeba skládáte muziku? Ne, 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 já poslouchám jenom. Jenom posloucháte. Co máte rád? Co si rád poslechnete? No, komerční. Klasika? Vás neláká. Pop rock. Klasiku slyšíte? Klasiku moc ne. Na počítačích, co vás zajímá? Co vás tak láká? Hry? Ne, já hraju, teda tvořím ve Wordu tabulky a takové věci. Takže vlastně je to práce svým způsobem, nebo spíš ta informatika třeba, že třeba i internet používáte? No, ale nemám ho doma, takže musím akorát do internetu chodit a tak. Kdybyste vyhrál, na co by to bylo? Na internet? To ne, ale asi bych splatil dluhy nejdřív. Tak, dnes na dluhy. Prosím, otázku pro pana Davida. Má zřetelně vyznačené hranice. Písmeno. Písmeno. Má zřetelně vyznačené písmeno. Hranice. Písmeno. Prosíme na povědu. Je to Kurt. Další slovíčko. Stádium. Stádium. Písmeno. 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 Stádium. Na 4 písmena. Fáze. Jedno jste doplnil, máte za ně 1000. A jdeme na třetí slovo. V chlebníku i na hlavě. Patka. Velmi rychlá odpověď, naprosto správná. Žhavé kameny pod zemí. Písmeno. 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 Žhavé kameny pod zemí. Magma. 2000 pro vás. Nevysvětlitelná výjimečnost. Písmeno. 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 Nevysvětlitelná výjimečnost. Další. Talent. Pokračujme. Svetr bez knoflíků. Pullover. Ano, pullover. Hodila by se při uštknutí hadem. Písmeno. Ještě písmeno. Další. Hodila by se při uštknutí hadem. Další. Ještě.
imunita? Rozhodně, imunita, ano. Nejmenší tlumočník. Písmeno? Nejmenší tlumočník. Písmeno? Slovník. Můžete zrychlit nápovědu, máte ještě dost slov před sebou, málo času. Ano, slovník. Minuta 37 sekund, deváté slovo. Co ho baví, dělá náruživě. Písmeno? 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 Co ho baví, dělá náruživě. Vášnivec. Minuta 17. Potřebujete 21 tisíc na vedení. Desáté slovo. Typologie herce. Písmeno. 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 Typologie herce. Písmeno. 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 Typologie herce. Milovník. Milovník za 2000 pro vás. 51 sekund. Pracuje v utajení. Písmeno. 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 Pracuje v utajení. Spiklenec. 36 sekund vám zbývá a potřebujete ještě 14 tisíc. Řídí posádku. Písmeno, písmeno. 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 Řídí posádku. Písmeno. Velitelka. Tak ještě 18 sekund. Ještě stále je šance. 10 tisíc potřebujete. Je to předposlední slovo. Šampioni. Písmeno, písmeno. Přeborníci. A 12 sekund máte na poslední slovo. Zvyšuje úroveň národa. Písmeno, písmeno, písmeno. Písmeno, písmeno. Tak bohužel jste to nestihl, je to vzdělanost. Tak to tedy byly nervy, co říkáte? Dopadlo to, jak to dopadlo. Slečna Jitka 22 tisíc, paní Vojtěžka 47 tisíc a pan David 640 tisíc. Takže skutečně ofouc. No, hra se nic. Prosím, děkuji vám za hru a uvolněte místo paní Vojtěžce, která si dnes udělala malou radost. A teď jde o to, jestli to bude i velká radost. Ta velká radost by měla hodnotu 94 tisíc. Je to tady, je tu poslední hádanka, tedy bude tu poslední hádanka, ale já to ještě pozdržím. Paní Vojtěžko, je jisté, že dobře, že jste přišla. Byl to váš nápad, že jste tady? Nebyl. Nebyl. A kdo vás do toho uvrtal? Manžel a synové mě přihlásili. Manžel a synové jsou tady? Ano. Za vámi. Je to tak. Podívejme se na viníky. Sedí všichni vedle sebe. Tak doufám, že teď budou náležitě držet palce, protože půjdeme na to. Zadejme si poslední finálovou hádanku. Čím se liší jeden od druhého? Čím se liší jeden od druhého? Čím
čím se liší jeden od druhého. Rozdílnost. Rozdílnost je správně. Paní Vojtěško, získala jste 37 600 korun. Vidím, že jste šťastná, že to dobře dopadlo, to je dobře. Řekněte mi, je to na malou radost, anebo už větší radost? Velká radost, to je dobře. Vychutnejte si potlesky, jenom váš, výhra také, gratuluji vám. Potlesky ale zaslouží i soupeři, prosím silnější potlesk, protože byli odvážní a přišli sem k nám. A potlesky také váš, protože jste byli opět bezvadní. Jak se dařilo vám u obrazovek? Kdo věděl finálové slovo, kdo neuspěl, kdo spadl na nulu a kdo by si to chtěl zkusit tady, u nás? Ten se může přihlásit na telefonním čísle 906 500 505, je stále k dispozici. A nebo můžete poslat SMS na číslo 900 0650. Pálí nám to tu každé přední odpoledne. Proto dnešní se s vámi loučím.